Další ženy nemůže připravovat, že by se jich to nelíbilo, takže to, že si myslí, že ženské, že jakmile budou cvičit, že jo, takže budou vypadat jako chlapi, tak to není, že jo, protože mají prostě jiné hormonální prostředí, že jo. Ten trénink u té ženské a u toho chlapa by měl být téměř jako totožný. Prostě ten trénink ve fitku by měl být vždycky zaměřený prostě na svalovou hypertrofii, ne na to, aby prostě tam ten člověk spaloval kalorie. Třeba když budu jezdit jenom to kardio, což dělá, že jo, spoustu z nich, sice třeba bude hubená, ale bude taková jako měkká, že jo, prostě. Točíte tam i to kuře, já jsem na něj nějak zapomněl, nějaké připálené trošku. Zkrátka pro branch chain amino acids, což jsou prostě větvené aminokyseliny. Takže ahoj, já se jmenuji Filip Kroček, je mi 25 let. Se cvičením jsem začal, když mi bylo 14, takže teďka je to vlastně nějakých 11 let. A ve svých 18 jsem začal vlastně závodit, takže závodím už 7 let, mám za sebou přes 20 soutěží a aktuálně vlastně závodím ve federaci NPC v kategorii Classic Physique. Vlastně úplně poprvé jsem se stal absolutním mistrem Čech juniorů, pak jsem vlastně vyhrál několik pohárových soutěží, absolutně, to byl třeba BFC Cup, nebo to byl FFF Cup a pak vlastně některé mezinárodní soutěže jako Diamond Cup nebo IBFC Cup, vlastně, který je teďka se koná vlastně jako mezinárodně, takže těch soutěží bylo několik. Filipe, vyber si jedno z těch jídel, co máš napsané na listečku. Aha. Co tam je napsané? Máme tady těstoviny s kuřecím masem. Jsou tam nějaký makronutrienti k tomu? Jde 90, bílkoviny 60, tuky 30. PS, mám rád olivy a bazalku. Bude to přibližně, jo. Máme 57 gramů bílkovin, 93 sacharidů a 35 gramů tuku. Celkově má to jídlo 930 kalorií, což je dost. A máme tady vlastně 120 gramů těstovin, 170 gramů kuřecího, 50 gramů protlaku a 10 gramů másla, na kterém si vyděláme jenom to maso a potom 20 ml oleje, který tam dáme za studená, až to bude celé hotové. Hezky. A to jídlo by si použil do přípravy nebo Spíš do objemu. Do objemu. No. Dobrá, tak pustíme se do toho. Taky si změnil kategorii. Proč jsi se tak rozhodl? Men's Physique mi přišlo, že vlastně si tu soutěž úplně neužiju, protože tam není prostě dostatek jako pozování, není tam volná sestava. Takže mi pak přišlo, že se připravuju 3 měsíce na soutěž, kde pak jsem na podiu 2 minuty a přišlo mi to jako škoda. A navíc jsem neměl nikdy problém s tím, že bych měl jako malé nohy nebo něco, takže to prostě pro mě pak byla jako jasná volba. A teďkom, jak to zvládáte, když máš přítelkyni taky závodnici a ty třeba máš i ti závod? Jak to zvládáte udělat všechno? Se připravujeme oba. No, když se připravujeme oba, to jsme zažili jenom jednou, to bylo minulý rok, když jsme se oba dva chystali na Diamond Cup v Praze a to bych řekl, že byla asi nejhorší. Teďka úplně aktuálně se připravuje vlastně jenom přítelkyně. Tam je to vlastně dobré, že když je vlastně v té přípravě jenom jeden, takže že vlastně ten druhý ho může jako více prostě podporovat, než když se připravují oba dva, prostě oba dva jsou potom unavení. A je to prostě takové náročnější, jakože třeba jdete spolu na trénink, pak oba dva přijdete z toho tréninku, oba dva máte hlad, teďka se začnete hádat, kdo si dřív začne dělat jídlo. Takže to je asi nejhorší, bych řekl. A jakoby potom, jestli se připravuje ona nebo já, tak to už je potom jedno. Jakože. Jak jsi připravoval na soutěž svoji přítelkyni? Takže ona vlastně začala pořádně silově cvičit až potom, co se seznámila se mnou. Pak vlastně mi viděla, jak jsem se připravoval na první soutěž, což byl ten mezinárodní BFC Cup. Ona vlastně si zkoušela už přípravy předtím, ale jako ta vlastně byla jenom jedna a tu ani nedokončila do konce. A potom, jak to viděla u mě, tak to chtěla zkusit taky, ale nevěděli jsme vůbec, jak dopadne tím, že nikdy předtím jako silově necvičila, tak jsme nevěděli, jestli bude mít třeba dostatek hmoty a tak. Takže to byl spíš takový test a nic jsme od toho ani velkého jako neočekávali. A vlastně ta její příprava začala na Nový rok a první soutěž byla v dubnu a to bylo mistrovství Čech, kde skončila první a vlastně to vyhrála i absolutně. Potom bylo mistrovství České republiky, kde taky skončila první. Pak ještě vlastně se rozhodla na poslední chvíli, že se připraví na Diamond Cup, na který jsem se připravoval já v ten rok. A
tam se jí taky zadařilo, protože tam to vyhrála taky a tam to vyhrála dokonce i absolutně. A vlastně v první soutěžní sezóně vyhrála profikartu, což si myslím, že byl jako ohromný úspěch pro ní. A takhle si připravoval na soutěži i více lidí? Já. Ale primárně připravuju chlapy, ne ženské, ale jako umím připravit prostě i ženskou, ale... A Karolina je jediná žena, která si... Já. Další ženy nemůžu připravovat, že by se jich to nelíbilo, takže... Co se týče toho silového tréninku u žen v přípravě, pověz nám, jak by to mělo vypadat. Všechny ženy se bojí toho silového tréninku. Jako z toho, že budou moc velké. No, přesně. Jo. Tak vlastně já si myslím, že u každého, ať je prostě, nebo to je takový mýtus prostě u chlapu, že si myslí, že jakmile jsou v dietě, takže ten trénink by se měl nějakým způsobem měnit, že by třeba měli jet cvičit jako více opakování, menší váhu, ale prostě ten trénink ve fitku by měl být vždycky zaměřený prostě na svalovou hypertrofii, ne na to, aby prostě tam ten člověk spaloval kalorie, protože ten silový trénink ani není dobrý způsob, jak spalovat kalorie, že na to je kardio prostě a dieta, takže a stejně to je vlastně u ženských, že jo. Ženská taky prostě chodí do fitka primárně kvůli tomu, že chce mít svalovou hmotu, ale protože si myslí, že ženské, že jakmile budou cvičit, že jo, takže budou vypadat jako chlapi, tak to není, že jo, protože mají prostě jiné hormonální prostředí, že jo, než chlap, nemají tolik testosteronu jako chlap, takže tam se vůbec nemusí obávat z toho, že by byly velké. A naopak třeba když budou jezdit jenom to kardio, což dělá, že jo, spoustu z nich, tak naopak ta postava nebude hezká, že jo, protože sice třeba bude hubená, ale bude taková jako měkká, že jo, prostě. Ten trénink u té ženské a u toho chlapa by měl být téměř jako totožný. Ženská se třeba bude zaměřovat na jiné partie, že jo, nebude se třeba tolik zaměřovat třeba na hrudník, že jo, bude se více zaměřovat na zadek, ne jako chlap, ale jinak je ten trénink stejný. A vysvětlíš nám třeba takový typický, musí sval bolet, aby rostl? Myslíš jako při tréninku nebo po tréninku? Po tréninku. Jo. Myslím si, že ani při tréninku, ani po tréninku, protože vlastně to, že tě ten sval bolí po tréninku, tak to prostě je většinou jenom tím, že si dělal prostě něco, na co nejsi zvyklý, že jo? To je stejné prostě, jako bych teďka já šel a běžel bych prostě půlmaraton, nebo maraton, tak bych taky zítra nemohl stát z postele, že jo? Protože by mě brutálně bolelo všechno, ale to neznamená, že to je efektivní, že jo? Z hlediska prostě svalové hypertrofie. A stejně tak... Co tu bolest způsobuje přesně? Tak při tom tréninku je to vyplavování kyseliny mléčné, že jo, což je vedlejší produkt metabolismu svalového glykogenu. A vlastně jakoby po tom tréninku, že jo, tak to je prostě, tomu se říká odložená svalová bolest, že jo. A jakoby to právě vzniká tím, že prostě člověk dělá nějakou aktivitu, na kterou není jako zvyklý. Co se týče regenerace, Filipe, co nám řekneš o tom? Jak je důležité a jak ji zlepšit? Tak důležitý je především spánek, který si myslím, že je hodně podceňovaný u hodně lidí. A pak je to, kromě spánku je to strava samozřejmě, a to především příjem bílkovin, že, který taky je u běžných lidí většinou jako nedostatečný. A zaměřil bych se prostě u běžných lidí primárně na tady ty dvě věci, jako které tu regeneraci zrychlí asi nejvíc. Skvělý. Co bys doporučil za suplementy kvůli regeneraci? Suplementy? Tak to může být třeba syrovátkový protein, že jo? Ale ten taky není potřeba u všech, jako je potřeba prostě, pokud ten člověk nemá dostatečný příjem bílkovin a potřebuje ho zvýšit a třeba to nedokáže už jakoby zvýšit prostřednictvím toho pevného jídla, že jo? Což bych byl třeba já, protože já denně na svou váhu prostě jím třeba přes 300 gramů bílkovin a prostě to nedokážu sníst jenom z masa, že jo? Z vajíček a tady těch jako věcí, takže využívám ten protein k tomu, abych jako dosáhl toho svého cíle, který chci denně sníst, ale jinak to jakoby není potřeba, že jo? Prostě pokud ten člověk dokáže sníst ty bílkoviny z klasického jídla, tak není potřeba, aby si kupoval ten protein. Takže to je dobrý způsob. Takže další skvělý suplement vlastně kromě toho proteinu je kreatin, který ne, že by přímo podporoval regeneraci, ale je skvělý jako pro tu svalovou hypertrofii. Taky jako neovlivňuje přímo tu svalovou hypertrofii, ale zvyšuje vlastně sílu tím, že zvyšuje zásobu ATP, že jo, což je adenosin trifosfát, což je vlastně taková energetická buňka, která zásobuje svaly energii prostě při krátkodobém silovém výkonu, že kreatin se nevyužívá jenom
prostě v kulturistice, ale třeba i ve sprintu nebo v jakémkoliv sportu, kde je potřeba prostě podat krátkodobý silový výkon. A potom to jsou různé třeba vitamíny, minerály, že jo? Protože většina lidí nedokáže jakoby tady ty mikronutrienty taky přijmout jenom z té pevné stravy. Vysvětli nám, co tu jsou aminokyseliny. Jo, tak aminokyseliny to je základní stavební vlastně prvek každé bílkoviny a těch aminokyselin je celkově 27 a z toho vlastně 9 z nich je takzvaně esenciálních, to znamená, že tělo, pokud jich nemá dostatek, tak si je nedokáže jako vytvořit samo. A takže musíme vlastně přijímat ze stravy. A teďka vlastně, jak znáte suplementy, například BCAčka nebo ten glutamin, že, tak to jsou vlastně aminokyseliny, které patří mezi ty esenciální. A prostě kdysi že, se myslelo, že tady ty BCAčka, což je zkrátka pro branch chain amino acids, což jsou prostě větvené aminokyseliny, mezi které patří leucin, izoleucin a valin, takže mají jako nějaký jakoby větší efekt prostě na tvorbu svalových bílkovin prostě než těch ostatních 9, což se ale už prostě několikrát potvrdilo, že je mýtus. Takže, a vlastně pak může vznikat i při té suplementaci jakoby to, že dochází k nedostatku těch ostatních jakoby aminokyselin, což může způsobovat různé věci jako to, že třeba ten člověk může mít jako v extrémním případě třeba problémy se spánkem, protože má třeba nedostatek tryptofanu, což je další esenciální aminokyselina, která ovlivňuje spánek. Takže prostě říkám, když už, tak bych volil radši ty esenciální aminokyseliny, kde je obsažených vlastně všech 9 a pak tam nedochází jakoby k různým tady těm disbalancím. Točíte tam i to kuře? Já jsem na něj nějak zapomněl, nějaké připálené trošku. Filipe, kolik vážíš v přípravě a kolik v objemu? Teďka jsem měl v přípravě na soutěži, jsem měl na té poslední 99,9, což bylo docela štěstí, protože můj váhový limit byl 100. Takže, a vlastně když jsem přišel na to vážení, tak jsem měl vlastně nad 100, jsem měl nějakých 100,5. Ale to jsem se vážil v oblečení, takže jsem se musel skoro celý vystříct, prostě abych dovážel do testovky. A naštěstí to bylo 99,9, takže jsem se do té kategorie vešel. A jinak teďka, jakoby, nebo mimo tu přípravu, se to pohybuje mezi 110 až 113 třeba. Takže nějakých plus 10 kg, což zní jako, že je hodně prostě, ale zase na tu moji váhu je to jakoby 10% rozdíl, že jo, což není zase tak hodně. Tak to byl Filip Kroček a jeho špagety. Chcete to sníst někde?